Tak tady máme Alienware M17X, která je nadupaná technologie, máš na vrch, protože tam jsou dvě SSDčka vlastně, které jsou zapojené v RAIDu, 256GB, je tam 580GB, 16GB paměti, v podstatě 3,5GB celý procesor, v případě, že jede turbo, takže že na téhle mašině se dá fungovat úplně všechno. Teďka tady pustím Crysis úplně na maximální detaily, DirectX 11 a běhá to úplně plynule. To, když se k tomu dá ještě druhá karta do SLI, tak je to výkonnější jak vlastně jedna GTX 580 desktopová. Ta 580 mobilní je v podstatě ekvivalent 560 desktopové. Je trošku méně vlastně taktovaná než 560 desktopová. Tam skočil na rychlotu. Dáme ještě jednu, ten. To bylo moc rychlejší. Tak, musím hodit neviditelnost. Počkám si na pány. Krásně vidíš, když se půjdeme podívat, tak to mám prostě plynulý. Dá se na tomto Crysis úplně bez problémů hrát. To je jeden z nejvýkonnějších notebooků, který se dneska dělá. Není vůbec nejvýkonnější. Tak.